Novou kuchyni na míru. Glanzkuchyně.cz. Legendární zpěvačka Petra Janů. Vánoční Praha bude svědkem jedinečného koncertu 18. prosince v divadle Hibernia. Speciální hosté Petr Janda a Petr Kolář. Petra Janů a hosté 18. prosince 19:30 Hibernia Praha. Předprodej v síti Ticket Live. Rádio Impuls. Doprava 007. Neboli nejrychlejší dopravní informace z celého Česka. Stále je přerušený provoz na trase Štírec nad Doubravou Pardubice na silnici 37. Je to mezi Údavy a Trhovou Kamenicí. Na zasněžené vozovce se tady vzpříčil kamion. Kvůli zúžení zpomaluje provoz na D1 ve směru Praha-Brno, a to před exitem 112 u Jihlavy. Navíc na dálnici tu leží zbytky uježděného sněhu. Jezděte opatrně. Klouže to taky na dálnici D48. Za Českým Těšínem směr Frýdek-Místek na 69. kilometru narazil kamion do svodidel. Projíždějte tudy prosím opatrně. Ano, jezděte všude opatrně, ideálně s úsměvem a s rádiem Impuls. A kdybyste potkali na silnicích něco špatného nebo i dobrého, informujte nás a ostatní motoristy jednak přes naši žlutou mobilní aplikaci a nebo přes 605 222 007. In the twist of separation.